get some tequila. Takže pozdravím vás, vítám další videa a dneska je středa, máme tady aktualizace. Ano, stíháme už. To asi bude takovej neslozvyk, asi prostě už bych měla stíhat normálně aktualizace ve středu normálně, takže to bude skvělý. Oh no, oni se možná načetli právě teď vedle aktualizace, takže si je budu moc přečíst na internetu, protože jsem byla donucená se kouknout na Matildu v tom videu a já to moc jako nemusím, já jsem takový ten starý hráč, co si rád otevře ty stránky a všechno si přečte celkově jako. Já nevím, já ty videa moc nemusím a nekoukám na ně, když už tak fakt jako když to trvá dlouho, než to vydají třeba ty aktualizace tak. A já se ty teda kouknu, jestli už je to na stránkách. Ne, a plný poplach. Načetly se jenom stránky, ale nejsou tam dané ty aktualizace, takže nic. A budu to muset i teda vzpomínit, takže se omlouvám, pokud něco vynechám, protože já jsem takový člověk, co si fakt jako moc věci nepamatuje. A jo, máme tady říjen, což znamená, že se budou slavit narozeniny Suska a slaví se už teďkom, budou si slavit teda 2 týdny, tenhle ten a další a bude to doprovázet klasicky birthday race se to jmenuje, dostáváte za to 1500 zkušeností, ale teď je k tomu nově přidaný, že dostanete nějakou reputaci, pak nějaký 3 zlaté podkovy a to je myslím, že všechno. No, pak se to slaví teda tady, tentokrát to je tady takhle v Madlandu, takže se můžou přijít i neserehráči, což si myslím, že je fajn. Tady se může dělat piknik, klasický dortík, můžeme se podívat, jak to vypadá. Pokud slezu tady takhle krásně, tak slez, ne, nejde myslit z kopečka, tak vydržte. A já si vlastně nebudu moc ani sednout, tak mám blízko toho koně, no dobrý, tak nevadí. A jo, pojďme teda. Klasicky, já nevím kolik stojí, ale moc to asi nebude. Pojďme se sednout, jestli to bude. Jo, jde to. A koukneme se, jak teda vypadá tady ten rok. Já nevím, jestli je to furt stejný a tak, ale myslím si, že je to jinačí, že je tam přidaný to, co jakoby ten, jak vypadá normálně. Nebo tady ten velký, tak je to akorát menší verze a tak. A jo, asi bych řekla, že jo. Vypadá to dost dobře. A cože? Jak si ho dala? No a novinka je, že můžete mít lítacího peta. Jenže ten kód je schovaný v tom videu, podle mě to bude nejspíš tohleto, co máte na obrazovce, protože já nevím, já jsem to vlastně zkoumala, ale je to schovaný prý v tom videu. Kde ty ptáčky vzali? Já to prostě nemám, protože mi nefungují stránky a nemůžu si ho dát. Takže, halo, já chci taky. Tak nic, nevadí, to je min. Jo, je to min. Ahoj. Já ho nemám, a ona ho má, nemá ho, nemá ho. Nemá ho. Všichni ho mají, ale já ho nemám. Mě štve. Tak já ani nemám vlastně jako tady tu taštičku, takže bychom ho stejně asi neviděli. A ty. No, každopádně je to teda lítací petík, je zadarmo, takže úplně skvělý. Já jsem myslela, že když tam byla, že jako jsou lítací peti, tak jsem si upřímně myslela, že to bude za peníze všechno. A jsou nový rachejtle, nebo je to rachejtle, která má jinou grafiku, tak si myslím, že je hezký. Ale jinak to bude úplně klasicky stejný, jako vždycky ten ohňostroj. A jo, tady myslím, že je seznam. Jo, jasně, tady je seznam, kde to je. A to můžete, já mám tam teď i tady na obrazovsku, kdy jsou racy. V pondělí to teda Villadale, úterý Firgru, středa Fort Pinta, Steeform čtvrtek, pátek Morland, sobota Jorvik Stables a z neděle Vinery. Tak jo. Je tady nějaký teda questík. A v těchto těch oblastích, co máte teď na obrazovce, jo, ty můžete přesně vidět, tak jsou podkovičky schované, jich přesně 75 nebo 65, teď si úplně nejsem jistá. A je to v těchto těch oblastí, koukám, že je to i u Morlandu, takže se když tak můžeme po okolí se někde kouknout. A jo, možná to. A může vám z toho padnout, nebo padnou vám z toho věci narozeninový, prostě taková ta klasika. A když já jsem v tomhle tom jako takový nenehlo hledání a tohleto. Každopádně 3 dostáváte za ten race, prostě, jak jsem říkala. Potom, co pak tady máme? Jo, potom je nově trh, je, nebo nově prostě, tady ten týden je trh u Stívka. A jo, úplně skvělý nastavení. Můžete si, tady, creative, a můžete si schovat, jasně, tohle je klasika, ale můžete si mutnout chat celý, nebo group, nebo friends, nebo klub, celý si to prostě můžete, můžete, je to jsem nechtěla, blbnu, celý si to můžete prostě mutnout, takže můžu takhle,
Klub invite, oh my gosh, tak to se nechám. To, jo, počkej, to neřeším, já jsem vlastně už v klubu. Dobrý, Natka zaspala, nechte mě. Takže to si můžete schovat. Tohle se budu zapínat na streamy, protože prostě jakoby, já to moc neto, nemusím. Jasný, tohle je prostě třeba pro mě úplně skvělý, tady hustý si můžete schovat jména hráče, to je libový. Okej, právě jsem si rozhodila něco, co jsem nechtěla. Dobrý. Absolutně nevím, proč to takhle vyskakuje. Ale dobře, a není tady moje rozlišení, takže já to nebudu klikat jinak. Jinak se mi to rozhodí a tak. Je tady ještě něco? Ne, teď jsem si dala tak. Takže to je novinka a to se mi třeba hodně jako líbí. Pro mě je to skvělý. Protože mě třeba jakoby když streamuju a tak, tak já úplně se nedávám do groupu nebo něco, jakože já to občas odkliknu, já to teda moc neřeším, ale potom když třeba čekám na invite nebo od kamarádek nebo tak, nebo když za mnou někdo na sesku běhá a furt mi jako hází group a tak, tak je to občas takový jako otravný, když jasně řeknete, že nechcete, tak je to prostě takový, oho, podkova, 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 tak je to prostě takový na nic, takže tohle si myslím, že je skvělý. Jo, přemýšlím ještě, teoreticky bychom se mohli zajet ten race, ale jú, to je hezký. Ale to funguje klasicky, že je to nějaký základní race, akorát za to máte víc těch zkušeností. Já zkusím najít ještě jednu podkovu, zajedeme ten racík a pak si zkusíme vzít nějakou věc jednu, ale ten pet mě strašně štve, protože říkám, mě nefungují stránky, nevím, jak to ty lidi zvládli, protože mě se to nenačítá a to už jsem doma jako docela brzo. A zkoušela jsem to a právě aktuálky nebyly hotové a tak. Takže tak. Tady je to taková klasická jako schovávačka. Podle mě, já nevím, kolik těch oblastí je 7. Kde můžou být schovaný ty, takže... Takže no, takže jich je asi 65, jo? Je jich 65 a podle mě po 5 v každé oblasti budou. Protože tak by to vycházelo. Natka matikář. Takže jo, asi po 5 to bude, takže máme 1 tady v Morlandu a chybí nám ještě 4. Wow. Jubí, tady máme 1, super. Skvělý, tak to si vezmem. Tohle si myslím, že můžu zvládat i nesero, takže tohle je skvělý. A fuj, nevím, jestli teda hledat dál, ale asi to s váma tady hledat úplně nebudu. A půjdu zajet ten race, aby jsme si mohli vzít nějakou náhodnou věc, nebo možná je to asi postupně spíš udělaný... Tam u toho, u té holčiny, co nám to dala, ten quest celkově a tak. Podle mě si to nejdřív musíte potvrdit, než můžete jít hledat ty podkovy. Ale říkám, je to jenom odhad, ale myslím si, že jo, protože tady jsme začínali a tady nebyla. Takže to musíte nejdřív potvrdit. OK, to není tak strašný. Jo, dobře, takže já zajedu ten racík. A pak jsem asi ještě ozvěděla, doufám, že se na nic nezapomněla, protože já jsem fakt takový člověk, který zapomene, jako když je tam hrozně moc informací. Jo, pak je informace, že ty fjordy a to, tak vypadá, že už budou odjíždět, takže si myslím, že je to poslední týden, kdy tady uvidíte starý fjordy. Tak když tak, kdo by měl ještě zájem si toho koníka koupit, tak můžete, protože co jsem tak pochopila, tak oni nejspíš nebudou ani na trhu, což nechápu proč, a nebo to třeba jenom špatně podali, ale prostě vypadá to, že by to měli mazat úplně z celý hry, což upřímně jako nechápu proč. Protože i ostatní starší rasy, plemena, tak jsou prostě normálně na trhu a nevím, proč je problém teda, že najednou jako se nesmí nebo nesmí, najednou by se prostě jako nemají přidat ty fjordy a já to nechápu, protože prostě je to škoda, ty koně nejsou zase tak strašný, někomu se líbí a tak. Ale je pravda, že se sice na nich moc nejezdí, ale spíš je to tak... Okay, to no. Jo, super, tady to můžete celý vidět. Bylo to nějakou reputačku, myslím, že 300 reputace k ničemu. A nevím, jestli to i z minulých roku a tak. Každopádně docela mě to mrzí, že budou odstraňovat celý tyhle ty... Jordy, je to škoda. Za mě. Mě spíš jakoby zaskočilo, že fakt to budou mazat sauzu, blablabla. Epona, Ricky Winter. Já jsem se nekoukla, k čemu to přidávají ty reputaci. To jsem měla. Mistful, Fishing Club. Možná, že to přidávají reputaci k tomu místu, kde zrovna jako jedete. Že to není žádná samostatná. To nevadí, já to pak seberu. Takže tak, teoreticky asi hodím streamer, kde budeme po těch kotkovách, ano, podkovách.
A asi pojedeme rejsíky a tak, sice ten stream se... to chci sbírat. Sice to se bude hrozně moc sekat ten stream, což na to jste zvyklí, ale i přesto tam třeba přijde 100 lidí, což je prostě úplně za mě šílený. Ale jo, já někdy tohle to stihnu dát na YouTube, vyrenderovat a tak. Myslím, že doufám, že to bude brzo. Takže tak, a hlavně doufám, že jsem nic nezapomněla, ale nemyslím si, že nic převratnějšího tam ani jak by nebylo. Jo, takže tak, když tak ten kód budete mít v popisku nebo na konci videa, pokud se už zjistí a tak. A jo, to by mělo být. Takže já to dojedu a stihnu to. Jo, je to teda ta reputace k tomu místu, kde to zrovna je. A pojďme se teda podívat, co nám padne za první věc. Jinak koukám, že barvy jsou teda do žlutý, nebo zlatý, jak chcete, a červený. A pak jsem ještě viděla nějaký jako červený a zelený a tak. Sice tady ty barvy úplně moc nemusím, ale není to strašný. Mně se líbil ten rok, kdy to byla stříbrná a modrá. To se mi hodně líbilo. Jestli si to nepletu, doufám, že si to nepletu. A teď mi tak došlo, že jsem si tam nevšimla. Jo, tadleto. Že když dojedete do nějaký oblasti, tak vám doprostřed obrazovky, ano, doprostřed obrazovky vám nebude vyskakovat, do jaký oblasti jste přijeli, že si to můžete prostě vypnout, což já budu mít vypnutý non-stop, i když při normálního hraní, když se potřebuji podívat, kde jsem, i když to prostě už vím, protože to hraju dlouho, tak se kouknu doprava, ale nepotřebuju hlásání jako uprostřed obrazovky, tak to je prostě... Já jsem se na tohle hodně stěžovala a lidi, co natáčejí, tak taky právě. A já nevím, kolik jich mám, to jsou ještě další tři, že jo, a to mi nestačí. Jestli to jsou tři, mě vždycky tady ty písmenka, nebo tady ty čistice nevidím. A padla nám teda čepička. Jo, čepička. A červená zlatá. Takhle to ten set pojede do těchto barev. Jo, pak je tady ještě tohleto pódium, kde můžete předvádět takový ty animace, jak bylo v tom divadýlku, v tom sklepě, v Čarlahimu, nebo kde jsme to tam byli. Tak to. A jo, myslím si, že tohle je všechno. A že už to asi nemá ani cenu zdržovat, jediný, že se omlouvám, že jsem neukázala toho lítejícího ptáčka, protože ani sama jsem ho neviděla, nefungují stránky a pořádně ještě nevím ten kód, ale to se všechno pořeší, když tak ukážu na streamu, který bude tak okolo 5-6 hodiny, to tak vidím. A jo, já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se na tohle dívali. Zatím! Soul.